jako bych byl zpátky u zeleného draka. Po celém dnu těžké práce. Až na to, že vůbec nevíš, co těžká práce je. Vítejte, pánové, v železném pasu. Zatracení lumpové! Že jste nás ale prohnali a teď si tu hodujete a kouříte. Sedíme tu na poli vítězství a těšíme se z pár zasloužených příjemností. Zejména to solené vepřové je výborné. Solené vepřové? Hobiti.